Hezký den, milí diváci. Vítejte u předpovědi na rok 2022 s Richardem Stříbrným, naším dvorním astrologem. Ahoj. Díky, Alžběto, za pozvání. Všechny zdravím a těším se, že tentokrát budu mít relativně dobré zprávy proti těm předchozím letům, že snad nikoho nevystraším. A my si je velmi rádi poslechneme. Jasně, to víš, začnu jako obvykle tím bonmotem, že pro mě jako astrologa nový rok přichází až 20. března vstupem slunce do Berana, ale samozřejmě formálně žijeme na Zemi, kde máme tu uzanci, že 1. ledna začíná nový rok, 31. prosince končí, takže na ten časový cyklus jsem tu připravený, mám tu stovky různých konstelací, ale nechci nudit a unavovat, to probereme v těch měsíčních předpovědích, ty nejvýznamnější harmonické a disharmonické konstelace. Dnes jsme se tu sešli, abychom nasadili nějaký takový rámec na ten rok a řekli si hlavní témata, do kterých budou ty lidské duše stavěny, ty lekce, které přichází, které jsou před jednotlivci, rodinami, městy, státy, kontinenty. Prostě je to poletavá vesmírná škola, naše duše se tu vtělí a pak procházíme zkouškami. A ty zkoušky mohou být příjemné, a někdy i tvrdší a subjektivně vnímané jako nepříjemné. To jsme si prožili poslední dva roky, viď? Obzvláště. To jsme si prožili. Já musím říct si znovu, přihřát tu polivčičku, abych nebyl prostě tady pokládán za nějakou sucharskou vědce a milovníka injekcí a očkování a takhle, jak někteří si o mě myslí. Není tomu tak. Já jenom věřím opravdu tomu, že Bůh ví, co činí. Že Bůh je na všech stranách barikády. Že on má s námi dobrý záměr. A lidé pořád mluví, že tu je svoboda, že si můžou svobodně rozhodnout to či ono. Samozřejmě ti vládnoucí řeknou, já, mý mazáci, ministři a hygienici, řekneme, co tu je standardem, kde vaše svoboda osobní končí a začíná svoboda těch ostatních. Ale já to řeknu jinak, opravdu z nejvyššího možného nadhledu, filozofického, svoboda je poznána nutnost řídit se Božím zákonem a být dobrým člověkem, stotožnit se s Božím řádem a chápat, že Bůh sám je láska, ale že ten svět, v kterém žijem, je nedokonalý. Tady svoboda může být jenom tehdy absolutní, když se stotožníme s Božími řády, s Božím zákonem, s Božím řádem. A já bych se strašně přimlouval za to, aby nad Pražským hradem se doplnila tři písmena na tu prezidentskou vlajku, která tam vlaje, Veritas Vincit, pravda vítězí, a mělo by tam být Veritas Dei Vincit, pravda Boží vítězí. A pravda Boží je ta, že všichni jsme jeho děti a Bůh nás všechny miluje. Ale hold, ty méně vyspělé, kteří se tu nechovali zrovna nejlépe, musí vychovávat tvrdším způsobem. Proto nám tu poslal učitele, a to jsou planetární bohové, tu už od Platona, ti, kteří si to přečetli, ten dialog Timaios a Critias ví, že Demiurgos tam vtělil část své duše a učinil z těch planet naši učitele. A ty naše duše, individuálně, ale i celé rodiny, města, národy, státy, kontinenty, prověřují, zkouší. A záměrem Božím není nás tady zničit, zdrtit, roztrhat nás, tady vyhladovět, ale dle mého úsudku, omlouvám se, možná to zní pro některé příliš pyšně, ale myslím si, že už do určité míry to právo jako starý mazák mám říct, když se naladím na našeho stvořitele, tak si myslím, že jeho záměr při naší výchově na téhle škole je, abychom konečně pochopili, že nás všechny miluje, že jsme všichni jeho děti, abychom se tu přestali rvát a dohadovat, křičíc, že jedině ten Bůh Arabů je nejlepší, Bůh Židů je nejlepší, Bůh křesťanů je nejlepší. Jo, abychom konečně pochopili, že Brahma, Ahura Mazda, Jehova, Hospodin, Bůh
že to je jenom jedna jediná entita a k té se máme navracet. A kdo se tam navrátí trvale? No jenom ten, který se dostane na, teď to přeženu, zase nechci urážet hluboce věřící, na jeho úroveň. Tak, jak nám poslal zrozence, kterému můžeme říkat Ježíš, který byl takový, jaký jsme byli my všichni na začátku. A já nebudu střílet do tvé nožky, řeknu ti ale to, že to, že my dva tu sedíme, uvízli v časoprostoru, ty Alžběto, jako žena lvice, jako chlap, vodnář, prostě svědčí o jednom jediném, že někde ještě se vloudila chybička do našich minulých výsadků. Proto jsme tu nedokonalí, ještě uvízlí v časoprostoru, ale už jsme na cestě domů. Určitě. Já si myslím, že my dva už nemusíme být, přál bych si to, tak tvrdě zkoušení, protože už jsme na cestě domů a snažíme se těm bytostem okolo otvírat oči a posouvat je směrem k domů. Takže i vy, přátelé, nemějte strach, jak už sedím obklopený stovkama konstelací, mohl bych vykřikovat, Ježišmarja, tady je Mars, kvadrat, Uran, tady budou padat letadla, vybuchovat sopky. Samozřejmě možné to je, ne že ne, ale otupíme ostří těm konstelacím, když se tu budeme chovat slušně, budeme se chovat opravdu dobře, své lekce skládat podle nejlepšího vědomí a svědomí. Ano. Jo. A pak ty konstelace se nevybíjí tak dramatickým způsobem. Neberme to mechanisticky, jako většina, že dneska už hodně lidí se astrologií zabývá a studuje ji. Hlavně začátečníci berou ty konstelace smrtelně vážně, až příliš. Mají z nich strach. Ve skutečnosti by neměli mít strach z nějakých Martů a Uranů a Saturnů, ale sami ze sebe, jak dokáží odolávat svodům, překonávat překážky, jak poctivě tu makat. To je to, co se počítá. A pak přichází adekvátní lekce. Ale bohužel, a v tom nemám jasno, protože to je nejsložitější věc ze všech, u jednotlivce to není pro mě problém odhadnout, kdy bude před tou pomyslnou tabulí a čeho se ty zkoušky mohou týkat. Ale problém je, když se to dělá pro celý stát, jako já to tu mám připraveno pro Českou republiku. Že v tom státě je 10, 10,5 milionu zrozenců, z nich jsou mnozí nesmírně duchovně vyspělí, moudří, jiní jsou zvířecí, primitivové a většina je takzvaně normálních, někdy lepších, někdy horších. A jak se to slije, prostě ta karma, to je složité. Proto vždycky říkám pokorně na těch přednáškách, nerozčilujte se na naše hygieniky, na naše politiky, na naše šéfy farmaceutických koncernů. Jo. Prostě i oni jsou nástrojem božím. I oni budou muset skládat účty, až stanou před tváří boží, poté, co tu odehrajou svoji partii. Takže nezlobte se na ně, zametejte si nejprve před vlastním prahem, sami buďte lepší a když je zájem, tak těm druhým něco řekněte, když ne, tak mlčte. To je pláč na nesprávném hrobě, pořád nadávat na nějaké politiky, hygieniky nebo bankéře. Pláč na správném hrobě se podívat sobě do očí, do zrcadla a říct si, kurňan, na čem bych měl zapracovat, v čem jsem slabý, co mě tu tak rozčiluje. Proč mě píchá tam, či onde? Jo. Proč nejsem šťastný a spokojený? Proč nemám lepší vztahy? Jo. To jsou správné otázky. A ne, proč tamhle pan Babiš udělal něco nedokonalé, pan Zeman řekl nějaký bonmot, který ho urazil. To je prostě pláč na nesprávném hrobě. Pořád to řešit. Jo. Čili to vám říkám lakonicky úvodem, jo, podle mého soudu a hrubého odhadu, jak znám lidi teď za ty dva roky, co ke mně chodí klienti, co čtu v novinách, pozoruju, dívám se i na různé weby, tak si myslím, že do určité míry ten covid naplnil poslání, které měl tady nám přinést. Takže tak těžké časy, jako byly v tom roce 2020 a 2021, dle mého úsudku už v dalším roce, v tom roce 2022, nepřijdou. No podívejme se nejprve na ty klíčové konstelace. Pro nás astrology jsou nejvýznamnější čtyři data.
To je tehdy, když Slunce na své poutě ekliptikou vstoupí do takzvaných hlavních znamení, což je Beran, Rak, Váhy a Kozoroh. Tehdy, kdyby tu nežili lidé, tak na téhle planetě se mění klima, přichází změny ročního období. Takže i pro přírodu jsou to významné body. Takže my začneme, jak to tak bývá, správně bychom měli tenhle rozhovor natáčet 20. března nebo vyhodit to do éteru 20. března, že tehdy přichází ten nový rok, který ku podivu slaví v Perzii, bývalé nynějším Iránu. Tam opravdu to je jediná země, pokud vím, na planetě, která slaví z astrologického pohledu racionální nový rok. To je Irán, bývalá Perzie. Ale my začínáme ten rok 1. ledna a předchází tomu okamžik, kdy Slunce dostoupí, to je plus minus mezi 21. a 22. prosincem, Slunce na své poutě ekliptikou dojde do znamení Kozoroha. A horoskop sestavený pro ten okamžik, to už jistě víš, jako zkušená astroložka, podbarvuje pak dění na celé planetě po nejbližšího čtvrt roku. A když se to sestaví pro hlavní město té lokality, v kterém žijeme a které máme udělané jako predikci, tak se to sestaví pro Prahu a tohle je horoskop, který podbarvuje dění do 20. března 2022. Čili tentokrát to vstupuje v platnost 21. prosince 2021 16:59 středoevropského času. Slunce na 0 stupňů 0 minut Kozoroha. A podívejme se na hlavní témata, jaká bude zima do toho 20. března. Takže ascendent je tu ve vlhkém a vodním citlivém raku, kde je skvěle postavená Luna, která tomuto znamení vládne, a ba co více, kulminuje Neptun v rybách, kde také vládne. A jsou vzájemně v trigonu, v harmonické vazbě. To určitě poznáš, když se na to podíváš. Čili to je jedna z nejkrásnějších, teoreticky nejkrásnějších vazeb pro rodinný život, lásku, cit, něhu, romantiku, psychologii, duchovno. A přežiju si polivčičku tvé televize a mému duchovnímu poslání, v podstatě poslání nás obou. Pozbudí nás Jupiter, který přešel 29. prosince 2021 do ryb. A rozhodně už tu bude působit v tomhle zimním období spolu s Neptunem a s Lunou. Čili nebude to vlhké, nebude to emočně vyprahlé období. Naopak, ti z vás, kteří holdujou přírodě, romantice, cestování, meditacím, rozjímáním, budete mít zelenou a brány k vyšším duchovním stavům budou pro usilující lidi otevřené díky téhle brilantní konstelaci Luna Rak, Neptun Ryby. Národ by se měl produchovnit. Samozřejmě, to je dobrá zpráva pro duchovně založené lidi, kteří chápou, že tohle, co vnímáme smyslovými senzory na těch biologických skafandrech, sice někdy vypadá hezky, někdy hůře, ale je to samsára. Není to žádná pevná realita. A právě čím dál tím víc lidí dostane šanci z téhle samsáry se dostat ven. Aspoň krátkodobě. V lepším případě meditacema, rozjímáníma, v horším, když popijou lihové nápoje, najednou se v jejich těle krátkodobě rozlije blaženost, anebo si dají nějakou jointa, nebo LSD a DMT a na chvilku jejich duch bude katapultován z toho systému duch-tělo a najednou pochopí, že to, na čem dřív ulpívali, za čím se honili, je chiméra. Že když se to nastavení od výrobce na tom skafandru, ty smyslové senzory přenastaví, ať už v lepším případě těma meditacema a rozjímáníma, při poslechu krásné duchovní hudby, v horším případě těma jointama nebo nějakýma psychotropníma látkama, tak kdyby se to udělalo jakkoliv jednorázově, aby nevznikl nějaký návyk, tak v každém případě ten efekt pro toho ducha by měl být
proto ti staří měli ta mystéria, jednou ročně udělali obřady a jenom jednou ročně jim dali ty psychoaktivní látky, tady tu duši vymístili a najednou mi ukázali, že nemá smysl závidět bohatým, nemá smysl tu nějak dělat revoluce, smysl má být dobrým člověkem, uvolnit se a být laskavý a chovat se tu slušně. A vědět, že to naše království, po kterém bychom měli toužit, není z tohohle světa, ale že to je království boží, království ducha. No. A tohle by mohlo ty mnohé lidi do toho království ducha dostat. Čili od zimy do jara. Přesně tak. Tohle je jarní, teda to je ten horoskop zimní, jo. Čili končí jeho působnost tím 20. březnem. Mhm. Čili to je velmi slušné. No a potom, i harmonicky to působí. Je to i harmonické a pak je tu další skvělý trigon pro ty, kteří jsou rozumoví, když bych to řekl tak hinduisticky, to je ideální konstelace pro bhakti jogíny, kteří milují lásku, Boha, zpívají a tančí, jo, a meditují. To je taková bhakti, jo, ta luna, rak, Neptun, ryby. Když to džnána, rozum, to je spíš pro mě, já jsem spíš vědecky a rozumově založený, to je přesný trigon, Merkur, kozoroh, Uran, bík, takový zemský, a Merkur, to je ratio, myšlení, analýza, Uran, intuice. Uran je vyšší oktáva Merkurova, takže hodně lidí bude třeba s chutí studovat nauky na hranici vědy a umění, to je zapotřebí rozumu, ale i fantazie a citu, jako je astrologie. Čili lidé budou víc studovat astrologii, psychologii, duchovní nauky a řekl bych, že by mělo dojít k tomu, že se narodí lidé, kteří budou se pokoušet propojit vědu, umění, vědu a duchovno, vědu a filozofii. Už staří filozofové říkali, že věda exaktní bez filozofie vede lidstvo do pekel, protože vede k zneužívání těch vědeckých výsledků pro obohacení elity, která pak jako v současnosti 1% těch miliardářů vlastní, teď střelím, 60% toho, co tu lidstvo má k dispozici. Takže tohle je konstelace, která naznačuje, že se tu narodí stovky milionů duší, které budou mít šanci to produchovňovat. Pro, bych řekl, věda bude více filozofická a duchovní a duchovno bude víc vědecké. To bych si strašně přál, jako já jsem věřící vědec, abych sám sebe, nebo duchovně založený vědec, sám sebe bych tak definoval. A nevypínám nikdy zdravý rozum, ale nepřeceňuju roli rozumu. Vím, že když je ve hře člověk, tak nelze ty vědy pokládat za exaktní, protože je tam duch, který má určitou míru svobodné vůle. Čili člověka nelze zmatematizovat, nelze ho exaktně predikovat. Takže tohle bude generace, která se bude rodit, teda to lidstvo, přál bych si to strašně, kdyby to tak bylo, povede k propojení opravdu filozofie duchovna s exaktní vědou. Dokonce oba dva trigony vlastně se protínají. Je to tak, protíná se to. Čili to je velmi dobrá šance, ale samozřejmě není všechno zlato, které se třpití. To bych si přál já i určitě ty, jako idealisté. Ale je tu potom ten klasický kvadrát, který bude provázet lidstvo ještě i v roce 2022, byť už naštěstí nebude exaktní, kvadrát Saturn, Vodnář, Uran, Bík. To bude další hlavní téma toho roku 2022, protože v roce 2021 uplynulém, to bylo třikrát exaktní, naposledy 24. prosince 2021 k Štědrému dni se uzavřel exaktní kvadrát a došlo pravděpodobně, protože my to natáčíme 3. listopadu 2021, takže pravděpodobně dojde k dějům, kdy se ten trh s kryptoměnama extrémně rozkolísá. Čili to bude jedno z hlavních témat, a k tomu se ještě posléze dostaneme, které bude i v tom čtvrtletí kolotat,
boj mezi kryptoměnama a fiat měnama, těma fiat oficiálníma měnama, kterým musíme věřit a stát nám je vnutil, a kdo v ně nevěří a nepřijímá je, tak skončí ve vězení, a těma dobrovolnýma kryptoměnama. No, takže ten boj tu bude trvat a i v tomhle čtvrtletí lze očekávat velké výkyvy na těch trzích, výkyvy akcí, zejména leteckých společností, dopravních společností, to je logistika, Saturn ve vodnáři, kvadrat Uran-Bík. A je možné, že i zkrachují některé finanční společnosti, banky, které to přeženou a budou sázet příliš riskantně na kryptoměny nebo na forexových či akciových trzích. Ale celkově vzato, když to shrnu pro Českou republiku, tak zima by měla být chladná a vlhká. Je tu v čtvrtém domě, který podbarvuje dění v přírodě. Chladná pana, Merkur, je v chladném kozorohu. A jsou tu pak ty vlhké konstelace rak a ryby. Takže můj odhad je, že bude chladná, vlhká a sem tam, protože v tom lednu se Merkur zastavuje v kvadrátu s Uranem, přijdou prudké vichry. No podívejme se na nejdůležitější okamžik celého roku 2022. A to je krásná neděle 20. března 2022, kdy v 16 hodin 33 minuty na své poutě ekliptikou vstoupí Slunce do znamení Berana a celá planeta dostane nový impuls. A když staří říkali, jak na nový rok, tak po celý rok, tak to bezesporu platí pro tenhle okamžik. Napodívejme se, co přináší. Ten loňský rok, jsem říkal, bude vlhký a chladnější, než byly ty roky předtím, protože tam nebyl prakticky žádný oheň. A v tomhle roku také je jenom Slunce v ohnivém Beranu, to tam je každým rokem, takže to opět vypadá, že ten rok nebude bůh ví jak horký, že globální oteplování může utlumovat, ale v srovnání s tím předchozím rokem to bude rok přece jenom teplejší. A to proto, že Jupiter opustí znamení ryb 11. května, přejde do Berana, zastaví se mezi 8. a 9. stupněm znamení Berana a pak půjde nazpět a 28. října na náš státní svátek se navrátí do znamení ryb, v kterém se trvá až do 20. prosince, než definitivně opustí znamení ryb. Takže bude tam půl na půl, půl roku by mohlo být vlhšího a chladnějšího, než je průměr. A potom ten přechod toho Jupitera do Berana může to převrátit. A zejména na podzim bude, a k tomu se ještě pak dostaneme, Jupiter v Beranu, nějaké to září, říjen, a Mars bude taky v Beranu, čili tam může přijít měsíc, dva, které zase budou abnormálně horké. A zase sucho zvěsti, globální oteplovači zase zajásají, že budou mít náboje, nějaké střelivo ve svých zbraních, aby mohli z toho společného koláče něco uzmout na svoje projekty. Takže tady bych řekl, že na první nástřel do 20. března 2023 to nevypadá na globální oteplování, nebo aspoň zrychlení globálního oteplování to nevypadá. A pro nás v republice je to rok pod vládou Merkurovou, ascendent je tu v paně a Merkur sám je v blízkosti Jupitera a Neptuna v rybách. Čili hodně se bude investovat do vzdělání, medicíny, ta nová vládnoucí garnitura bude opečovávat a nenadarmo se tu ocitla pana na ascendentu, protože je velmi pravděpodobný premiér, který v době, kdy to natáčíme, ještě nebyl jmenován, bude pan Fiala. A to je pana, podle mého úsudku, s vycházejícíma váhama,
takový mírumilovný, kultivovaný typ pany. Takže myslím si, že jeho vliv tady na dění v České kotlině by měl být relativně pozitivní, protože pana i váhy jsou tu dobře zakomponovány. A sám ten Merkur je poblíž Jupitera, čili ty úmysly budou dobré. Leč to je klasika vždycky, ta nová garditura, když přichází, tak slibuje, že bude vybírat méně daní a víc rozdávat. No a tak to zpravidla chodí, protože politik, který by řekl, ta předchozí vláda hodně rozdávala, my teď musíme přikročit nepopulárním krokům, kdy budeme méně rozdávat a víc od vás požadovat. No, tak ta už po druhé nemá moc šancí být zvolená. A nejenom u nás, ale pravděpodobně nikde na planetě. Takže bohužel teď na počátku, to je jejich jediná šance, je udělat nějaké nepopulární kroky, které by vedly k tomu, že si trochu utáhneme opasek a některé projekty budou muset být okleštěny a do něčeho se bude muset říznout. A to samozřejmě rozhodí tu rovnováhu sil a opozice to bude umět využívat a bude rozdmíchávat ty sociální nepokoje, takže můžeme se dočkat i sociálně motivovaných nepokojů, přispějí k tomu dramatické ještě pořád výkyvy cen energií, zejména elektrické energie, protože ten Green Deal dle mého úsudku je přehnaný, přestože já sám jsem 18 let dělal elektrochemický výzkum pro energetiku, zejména jaderné elektrárny, ale i klasické. Takže mám k tomu blízko, těm elektrárnám elektrické energie, ale myslím si, že ten Green Deal je přehnaný. Ta elektromobilita, veškerá elektrifikace, když na to nemáme infrastrukturu vybudovanou a to dotování, že povede k tomu, když to udělají všichni, že se to zhroutí. Když to udělalo jenom Německo, no tak to nebylo, nevadilo, protože ostatní, když měli výkyvy, jim to dodali. Ale když to uděláme všichni, tak to vede k tomu, co my teď zažíváme v tom říjnu, listopadu, tomu extrémnímu zdražování energie a nepokojům. Takže bohužel to je dozvuk pořád toho Saturn kvadrát Uran, vodnář versus bík, toho Green Dealu, jestli ten bíčí opatrnost a odsunout to radši, tu tíhu na další generace nebo další roky, anebo to udělat revolučně, i za cenu, že vykrvácíme uransko-vodnářský, nalézt nějakou rovnováhu, to bude úkol pro ty, kteří jsou u moci. A nebude to nic snadného. Obávám se spíš, že to povede k dalším vlnám té energetické chudoby. A v zdravotní sféře v tom roku to nevypadá, že by ten covid nějak bujel, protože je tu umravněný blízkosti Jupiterovou a Merkurovou. Spíš to vypadá, že naplno budou mít lékaři, kteří budou napravovat zlomeniny a úrazy dolních končetin, že ten vodnář poškozený je tam Saturn, čili kolena, kotníky, holeně, lýtka a také otorino, laryngologové, to je napětí k bíku. Čili jestli přijdou nějaké epidemie, tak to bude spíš angín, a nebo záněty žilního systému nohou budou lidi zvýšenou měrou trápit. To je můj odhad, které části těla budou v první linii zkoušeny. A my v České republice se můžeme dočkat toho, že tu bude málo pracovních sil, že šestý dům, to je pracovní lid, to je dělný lid, to jsou dělníci a ti, kteří opravdu musí tvrdě makat. Tady to vypadá, že ten Saturn naznačuje, že bude málo kvalitních řidičů, málo kvalitních dělníků a přemeslníků, proto to povede k tomu, že bude muset zvýšenou měrou je tu importovat z ciziny. A ne všichni budou kvalitní a bude na tom trhu práce docela velká volatilita. To je můj odhad situace. Ríšo, jaká bude nálada ve společnosti? Ten horoskop s přicházejícím novým astrologickým rokem vypadá docela jakoby
pod určitým napětím, že? Je tam samozřejmě to napětí, ten bík vodnář, čili to jsou finance bíči, které musíme platit. Vodnář, prostě to je to elektrifikace, která dle mého úsudku je předčasná. Já neříkám, že všechny ty myšlenky toho Green Dealu jsou špatné, chraň Bůh. Já sám bych si přál, aby ty hypotézy o volné energii byly naplněny, nebo ještě lépe, aby tu byla ta studená termojaderná fúze, abychom si tu udělali nějaké malé slunce a všichni by měli energie, kolik chtějí. Jo, ale dle mého úsudku to nenáhodou je tak obtížné tu energii pro tu rostoucí spotřebu tady těm lidem dodat, že to je záměr vyšších sil. Protože když se podívají ty vyšší sily na nás jako celek, tak vidí, že jsme pořád jako malé děti a ta energie je nebezpečná hračka. Představ si, kdyby dala každému občanovi možnost mít tolik energie, co chce, aby si s ní dělal, co chtěl. To by už ta země dávno neexistovala. To by dávno spálili a zničili. No. Jo. Takže nenáhodou jsme tu limitovaní, je to dle mého úsudku boží záměr, protože jsme nevyspělí. Věřím tomu, že kdybychom byli vyspělejší a líp si to zorganizovali, tak jak praví futurologové, tak lidstvo dřív či později ovládne energii jako celek, celé země a celého slunce. Pak ovládne galaxii, pak ovládne místní kupu galaxií. Jo, ale to jsou samozřejmě miliardy let, pokud nás vyšší sily neeradikují. Ale abychom měli k dispozici tak obrovskou energii, tak musíme být obrovsky vyspělí. Jo. Ale to určitě nejsme, to sama víš. Mm-hmm. Takže proto to napětí tu je a bude se to pořád mlít. Jo, to vypadá, to napětí, že tu je velké, ale v obecné rovině je v mundánní astrologii lid Luna a to je v mírumilovných vahách. Jo, takže Luna ve vahách naznačuje, že ten lid se nemusí v tom následujícím roce nebo minimálně čtvrtletí, po které to platí, až tolik bouřit nebo být tak naštvaný, s výjimkou nějakých pracovníků. Takže je tu pravděpodobné, že hexy napadnou bankovní systém, obrovský tlak zase mezi fiatměnama a kryptoměnama, nespokojenost určitých dělnických profesí nebo nějakých profesí, tady bude veliká, jo? Takže tím mohu demonstrovat. Ale celkově, když to vezmu opravdu globálně, tak je to proti tomu předchozímu roku spíš harmonický rok a nepředpokládám, že by tu mělo dojít k takovému dušení. Ale samozřejmě je to pořád i ty restrikce, protože ten covid tu s náma bude žít další dobu, takže pořád ten boj mezi větší restrikce, menší restrikce, kde končí svoboda jednoho, začíná svoboda druhého, to bude pořád na talíři. A nejinak tomu bude i v tom letním horoskopu, který vstupuje v platnost v úterý 21. června 2022 v 11 hodin 14 minut středoevropského letního času. Slunce dojde na 0 stupňů 0 minut raka. A tohle bude působit do dalšího čtvrtletí, do vstupu slunce do vah. Čili tady naštěstí zase Neptun, pán covidu, pán viru, není špatně postavený, je v harmonii se silnou Venuší v bíku, takže předpokládám, že lidé budou schutí cestovat, budou tu hudební festivaly v létě, kde budou lidé se bavit, užívat si hudby, kultury, umění, dobrých nápojů. A chci ještě říct si z ekonomického hlediska, že Jupiter tím průchodem do ryb prospěje producentům ropy, ropných derivátů, nápojů, vodním vodařům, vodovodním nějakým společnostem, které rozvádí vodu a podobně. Čili to je příznivý vliv. No a potom přejde Jupiter do Berena, takže bude se hodně budovat, konstruovat, takže ocelárny půjdou na plný výkon. A bylo by dobré se třeba, kdo by chtěl spekulativně zainvestovat, hned na začátku roku by měl zainvestovat do nějakých petrochemických
firem a potom, když bude Jupiter mezi tím 11. květnem a 28. říjnem v Beranu, tak by bylo dobré zainvestovat do nějakých oceláren, do železáren a podobně, protože tam by mohli opravdu mít obrovské zakázky a ty akcie těch firm by mohly růst. Takže to je příjemné, tahle pozice. Jupiter s Lunou, Marsem. Lid by měl aktivně v tomhle čtvrtletí investovat. A stát by mohl vybrat více daní, nejvíc z těch 4 čtvrtletí, které budeme zkoumat, tak tady by měl vybrat opravdu hodně daní a už by se mohlo i oteplovat, jakože do toho května by to mohlo být chladnější, ale tady by se mohlo už oteplovat a léto by mělo být teplejší tentokrát, takže i po českých hůzích a hájích by mělo být horko a teplo, že čtvrtý dům je ve Střelci, tam vládnoucí Jupiter, je s Lunou a Marsem Beranu. Takže opravdu se může výrazně oteplit proti tomu předchozímu létu. By tohle léto mělo být ohnivější, teplejší, ale i lidé by měl být optimistický, hodně utrácet, obchody by se měly hýbat. Jupiter je tu v harmonii s Merkurem. Česká ekonomika by v tomhle čtvrtletí měla dostávat mimořádně pozitivní impulzy. Ale trochu i brzdit může nedostatek kvalifikovaných pracovníků, řidičů. To je bohužel ten Saturnův vliv na Venuši. Takže to je k létu. To zní všechno docela dobře. No, vypadá to, to léto slušně. No, umírněněji, než byl minulý rok a předminulý. Umírněněji to vypadá, ale pak je tu poslední, ten čtvrtletní horoskop. To je pro vstup slunce do vah, k tomu dojde 23. září ve 3 hodiny 3 minuty 31 sekundu letního času. Už je horší. No a ten už je horší. Tady už ten Neptun nesehrává tak dobrou roli. Je v 8. domě v rybách, v opozici na Venuši, v 2. domě paně, do toho křížově Mars v blížencích. Čili tady opět může vypuknout epidemie respiračních chorob. Nevím, jestli to bude covid nebo nějaká chřipka, protože v každém případě do zhruba toho 21. prosince 2022 do té doby to bude ovlivňovat to dění v naší republice, ale i ve světě, tak tady bohužel může přijít buď nový virus, anebo ten starý se zmátoří a přijde nějaká nová mutace a zase různí šéfové farmaceutických koncernů a hygienici, kteří už měli smutek v duši, že spadnou někde do propadliště dějin, zase se dostanou na výsluní. No, tady to vypadá, že opět nějaké epidemie mohou bujet, infekční choroby, a může začít váznout výběr daní, bude větší fluktuace v práci. Proti nám i můžou vystoupit nějací bývalí spojenci, můžeme prohrát arbitráže, to je poškozený 7. dům napětí s Uranem. A do potíží se může dostat vláda, někteří ministři a mohou být vyměněni ministři. Zejména tady může být vyměněný ministr financí, zdravotnictví nebo dopravy. Takže to je můj odhad tohohle děje, ten není tak slavný. Ale a to je naštěstí závěr roku. To je závěr roku, ale pak tu máme takový souhrn, jako teď už to vezmu opravdu tak s nadhledem, synteticky, co nás tu opravdu čeká. Tady mám ty nejvýznamnější mundánní konstelace od Jupitera po Plutona plus nějaká zatmění, jo, a tady mám specificky působící horoskopy na republiku. Čili klíčový je využít Jupitera, protože Jupiter ten dodává trhům býčí nálady, Saturn medvědí. Takže ten, kdo chce zainvestovat, tak býčí nálady by měly přijít v únoru, kdy je Jupiter v harmonii s Uranem, čili v únoru můžou sklidit ovoce ti, kteří vsadili na nové technologické firmy, na elektromobilitu, může být objevené věci, vymyslí nějaké nové baterie, lepší ukládání energie,
Jo, to můžou být na trh hozená nová elektroauta s vyšší účinností, s lepšími bateriemi, jo, nové mobily, nové technologie. Čili v únor může dostat naše burzy a ekonomika světová pozitivní impuls, co se týká moderních technologií. Potom velmi zajímavá bude situace v dubnu. Duben, přestože to je už ohnivý měsíc, kdy tu je beran, Jupiter dostihne Neptuna v dubnu svojí konjunkcí a bude tam i Venuše v rybách. Čili v dubnu to je takové vyvrcholení těch rybích konstelací. Takže v dubnu může lidstvo opravdu pokročit vpřed na poli duchovního vývoje, psychologie, propojování vědy a duchovna, vědy a umění. Čili duben, sociální cítění, to je velmi příjemný měsíc z duchovně astrologického hlediska. A samozřejmě, když to lidstvo bude nevyspělé, tak Jupiter zmnoží Neptuna, takže můžou přijít i záplavy leckde. Když to lidstvo nebude moudré, nebo nedej bože, expanze, virové nálože v populaci. Ale to je krajní případ, protože Jupiter i Neptun jsou v rybách extrémně silní. Mm-hmm. To je jedna z nejmimořádnějších a nejpozitivněji působících konstelací vůbec pro duchovní proudy obyvatelstva, jakou si člověk umí představit. Venuše v povýšení v rybách, Jupiter s Neptunem vládnoucí. Co už jiného může lidstvo chtít? A konjunkce s nima ještě. Ještě konjunkce. Jo, čili kdy jindy než dubnu 2022 se lidstvo může zmátořit. Já bych na tuto dobu, kdybych tu byl tyranem na této planetě, udělal obrovskou duchovní konferenci, kde bych svolal zástupce hinduismu, buddhismu, islámu, křesťanství, judaismu a všechny bych pozval někam na nějakou neutrální půdu a vedl bych disputaci. Hlavně s těmi, co tam mají moc, co pasou ty ovečky. Abych promlouval bych jim do duše, aby už konečně pochopili, že ten Bůh je jenom jeden jediný. A dohadovat se o tom, který prorok je lepší, který horší, že to vede do pekel, že zbytečně umírají miliony lidí kvůli těm dohadům. No. Tady lidstvo dostane šanci zakopat válečnou sekeru, nejenom co se týká křestění zbraní, ale hlavně duchovně. Prostě sladit duchovno na planetě, to je obrovská šance, kterou lidstvo v dubnu dostane. No. Pak samozřejmě přejde ten 11. května Jupiter do beranu, to léto může přát sportu v beranu, soutěživosti, takové větší veselosti, lidé budou mít takovou uvolnější náladu, víc expanzivní myšlenky a trošku ty ryby a to duchovno zase dostane na frak. A pak zase přijde podzim, potom 28. říjnu do 20. prosince bude velmi příjemný vliv Jupiterův. Takže to bych viděl jako hlavní téma, ten duben bych vyzdvihnul jako duchovně nejzajímavější měsíc z celého toho roku 2022. No a pro naši republiku jsou tu hlavní témata, jak propojit moderní technologie, jak je dostat víc k lidu, protože Jupiter přešel koncem 2021 přes Urana a v roce 2022 tam Saturn přejde přes toho Urana. Jak tu energetiku a cenu energii tady vyvážit? Tu solární energii versus jaderná, větrná energie versus jaderná, ty obnovitelné zdroje versus uhelné zdroje, to se bude usazovat a ty boje, ty tlaky tu budou veliké, ale dle mého úsudku to zvládneme se ctí. Ten tlak, kdy Saturn bude přecházet přes uranovou pozici na Lunu, který bude rozdělovat obyvatelstvo, někteří budou šíleně fandit tomu Green Dealu, někteří by to okamžitě zazděli, to bude kulminovat třikrát, přejde Saturn přes Urana republiky sem a tam. Takže poprvé k tomu dojde právě v dubnu 2022, podruhé v červenci 2022, naposledy v lednu 2023.
tam by se ta energetika měla usadit na nové dynamické rovnováze. Jo, takový pozitivní extrémy pro naši republiku může být druhá, třetí dekáda ledna, druhá polovina února 2022, první polovina března 2022, květen a potom září, listopad, prosinec. Čili celkově bych řekl, že to není žádný katastrofický rok pro Českou republiku, a že rozhodně ty tlaky toho covidu nejsou z astrologického hlediska naznačeny tak intenzivně, jako tomu bylo doposud. Čili mohli bychom se vydechnout, ale měli bychom se z toho opravdu poučit a dát prostor tomu lepšímu v nás. Být solidární, duchovní, nenechat se rozhodit nějakým zdražováním, ale spíš víc makat, řešit své problémy, se ctí a jít vpřed, uvědomit si, že žijeme v ráji, že Česká republika je VIP salonek světa. Takže to bych chtěl říci a nebudu už mluvit těm stovkám konstelací, dalším to probereme v těch jednotlivých měsících toho našeho zatím nekončícího seriálu, takže na to se ještě podíváme. Dokud bude zájem, jakože zájem je od tak jo, ze budeme dál diváků, pokračovat. Tak jestli můžeš pokračovat. Určitě budu se rád toho zhostovat. Samozřejmě, teď jsem ještě opomenul trošku ty zatmění, ale to už nebudu zatím brát potaz, to probereme v těch měsíčních předpovědích. Jsem ráda, že celkově příští rok bude relativně klidnější nebo umírněnější? Já bych řekl, že umírněnější. Že rozhodně lidstvo nečeká nějaký bídný konec nebo něco, že Bůh nás má rád a že ty lekce budou adekvátní podle vyspělosti obyvatelstva na té naší krásné planety. Že čím budeme lepší, tím ty zkoušky budou jemnější. Ano. Čím budeme spovykanější a nevědí, co by, čekajíc na neustálý ekonomický růst a na to, že přijde v co nejkratší době ještě víc a víc intenzivnějších slastných počítků, to je cesta do pekel. Cesta do ráje je říci si, budu šťastný a spokojený teď s tím, co mám k dispozici. Ano. Sám se sebou, se svou partnerkou, se svými dětmi, se svými rodiči, se svým městem, se svým státem. Jsem šťastný teď. Co mi chybí? Jak se říká, s pokrou nejdál dojdeš, viď? Jo. Bohužel je to tak, ale že ta doba všechno urychluje. Když si vezmu jenom ty hudební klipy za mého mládí, jak tam byly pomalý, jak tam rozvláčně, nebo filmy, jak se točily hluboce psychologické. Dneska se to nesmírně všechno zrychluje, aby těch počítků do toho krátkého času, co ten duch má k dispozici v tomhle skafandru na té planetě, aby si toho co nejvíc užil. Ale bohužel ti, co to točí, to nedoprovodí komentářem a neříkají, že toho času je málo, že když ho probentíme neustalýma zábavama, intenzivníma rozkoušema, že zapomeneme na tu podstatu, že jsme tu v podstatě čím dál tím víc zahrabávaní v téhle samsáře, místo abychom se odsud uvolňovali. Ano. A že rovnováha je to nejdůležitější, jak žít tu hmotu a nejenom se snažit prostě prospívat v ní, ale i to duchovno, že máme najít svůj střed. Já jako vodnář se těším na ten čtvrtý díl toho Matrixu, protože to byl nový takový svěží vítr, který zavál tady tu společnosti, která sázela jenom na hmotu, kdy jim opravdu ten scénář ukázal, i to, jak to bylo mistrně natočeno, že v podstatě tohle je vibrující energie vedle nás, a že ta vibrující energie se může různě přeskupovat sem a tam, a že je něčím řízená. Akorát tam bohužel nedali větší duchovní rozměr, ale i tak občas se tam objevil nějaký architekt, nějaká vědma. A nakonec z toho vyplynulo, že to nemáme brát tak smrtelně vážně. Že tu pilulku, kterou ten Neo spolkl, v podstatě stačí zavřít oči, mít čisté svědomí, uklidnit se, uvolnit se a
pochopit, že Bůh je vždycky s námi, že jsme něco jako ty bublinky, které jsou tady na téhle kulise, zdánlivě oděné od oceánu, boží vody, božího oceánu, božího ducha. Čili my jsme všichni ty bublinky, které se, ty kapičky, dřív či později s ním zase spojíme. A jde o to, jestli ta bublinka chce být oddělená a na úkor těch bublinek okolo si toho co nejvíc užít a zválcovat je, přeprat ve sportu nebo přechytračit na burzách, anebo je mít rád jako sám sebe a těšit se domů s čistým svědomím. O tom to je ta otázka. Ano. Kdyby si mohl dát heslo do příštího roku? Jo. Jakým heslo by byl příští rok? Heslo je, hledejte, u každého ta rovnováha je nastavená jinak, ve vlastním životě rovnováhu mezi tím, co máte a co byste chtěli sdílet s ostatními. Co jste ochotni poskytnout bližnímu svému? Kde jsou vaše hranice? To je jedno z hesel a potom doporučuji opravdu využít toho Jupitera s Neptunem v rybách pokusu o průnik do toho nadsmyslového světa. Kdy jindy dostaneme takovou šanci, přátelé, než máme teď? Souhlasím. Ríšu, já ti chci za všechny diváky moc a za sebe moc poděkovat, protože tvé předpovědi nám opravdu, já si myslím, že všem divákům, kteří tě sledují, pomáhají. Minimálně při varování, kdy je vhodné někam vyrazit a kdy zase ne a tak dále a tak dále. Prostě ti moc děkujeme. Já děkuju, až by to nemusíš mi tak děkovat, uvaď mě do rozpaku. Já jsem rád, že mě tu zvete, protože se mezi vámi tady cítím dobře a cítím fakt se naplněný. Že já když mluvím sám, tak mluvím školomecky a suchársky, ale tvoje blízkost a přítomnost působí takovým příjemnějším dojmem, že jsem sám takový uvolněnější a neberu to tak školomecky, když ke konci toho dnešního rozboru už jsem byl unavenější, když pořád koukám do těch čísel a myslím, ta energie uniká, ale prostě snad nějak jsem aspoň podal průměrný výkon a něco jsem sdělil. A fakt to cítím jako svoje vodnářské poslání, promluvit k lidu. Fakt cítím, má vás rád diváci i tebe, a jsem rád, že mě zvete. Díky. Moc rádo se stalo a těšíme se na novou spolupráci. Měj se krásně a užijme si tento rok. Je to tak. Ať vám, milí diváci, tobě Alžbětu, na cestu životem svítí šťastné hvězdy v tom roce 2022. Ano, to jsem chtěla říct.